Ještě si dáme dvě penalty Filipa Kubaly ze zápasu mezi Hradcem a Zlínem. Filip Kubala kopal na Rakovana dvakrát ze značky pokutového kopu a rozhodl se v obou případech zakončit do podobného místa. A v tom druhém případě mu to Rakovan přečetl. Kopal někdo z vás penaltu dvakrát za zápas? Já v utkání ne. Ne? Já taky ne. Taky ne? Jestli to je správná taktika, když na to po druhý, jestli vůbec na to jít po druhý, nenechat to někomu jinému? Nám se stalo předešlý kolo, vlastně jsme kopali penaltu s Karvinou. Everton. Everton první penaltu proměnil, jelikož tam náš hráč vběhnul, byla opakována. Tam se opakována. Kluci honili, že jo? Přesně tak. A kopal druhou a taky nedal, takže vlastně dva případy v týdnu a dvakrát se ukázalo, že... Že by to neměl kopat po druhý. No tak taky byl hráč, že jo, argentinský Palermo, který šel kopat tři a nedal ani jednu, takže jako záleží jaký máš sebevědomí, ale jako rozhodně jsi pod větším tlakem, když jdeš kopat tu druhou, protože už prostě moc přemýšlí člověk, kam ten brankář půjde, že jo. Jako, samozřejmě ten gol má pořád v tomhle to má výhodu, že když dostane ten gol, tak si nic neděje. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.